Sally, v čem je problém? Myslela jsem, že nám pomůžeš. Ale co to bylo včera? Co bylo včera? Co pak jsem nepomáhal? Ne. Ne? Je tu někde ozvěna? Ale co předevčírem? Soníku, tak pomůžeš nám. No jasně, že jo, pomůžu. Díky. A narodil jsem se pro rychlost a nebezpečí. Rychlost je mé jméno a nebezpečí mé léno. Tohle není žádná hra, Soníku. Potřebujeme kovové závlačky do katapultu. Závlačky? Co je to závlačka? No. Co, věděl jsem to, závlačka. Dělej, Rotore, musíme zatvičit skruhy.